Ahoj, vítám vás u dalšího videa. V tomto videu si ukážeme, jak vyřešit tuto slovní úlohu za pomoci jednoduché rovnice. Co víme? Zuzana koupila 5 kg jablek jedné odrůdy a další 4 kg jiné odrůdy, která byla levnější, konkrétně byla levnější o 3 koruny. A celkem za obě dvě odrůdy zaplatila 168 korun. My bychom si tedy měli sestavit rovnici. Pojďme pěkně od začátku postupně. Určitě víte, že tedy když sečtete první odrůdu plus tu druhou odrůdu jejich ceny, že jo, tak vám vyjde 168. Kolik stála ta první odrůda? Neznámý množství za 1 kg, to je to x, co počítáme. A ona ho koupila 5x x. Jo? Že 5x cena za 1 kg, takže 5x x neboli 5x. Té druhé odrůdy koupila 4 kg, to znamená 4x vlastně cenu za 1 kg. Jo, koupila 4 kg, nekoupila 1, takže 4x x. A to když teda sečteme, tak nám má vyjít 168. Teď už se to trošičku podobá rovnici, ale ještě jsme nevyřešili tady tu důležitou informaci, že ty jedny jablíčka jsou o 3 koruny na každém kilogramu levnější. Minus 3. Jsou levnější o 3. Takže ta cena za 1 kg musí být ponížená, musí být snížená, a to právě o ty 3 koruny. A protože se to vztahuje ke každému kilu, tak tohle prosím vás má být v závorce. Jo? 4x jablíčka, nebo ta cena, která je snížená o 3. Jo, že nejdřív musím snížit o 3 a až pak násobit 4. Teď už mám rovnici tak, jak má vypadat, takže můžu spočítat 5x plus 4x minus 12 se rovná 168. Sečtu, tady budu mít 9x se rovná 168 plus 12, 9x se tedy rovná sečtu a dostávám 180 a 1x je tedy 180 lomeno 9 neboli děleno 9, což je 20. Spočítal jsem tedy, že ta první odrůda, jedno její kilo stojí 20 korun. Jestliže druhá odrůda bylo x minus 3, pak po dosazení 20 minus 3, 17. Takže ta druhá, ta levnější, stála 17 korun. Teď si ještě uděláme zkoušku. Jestli doopravdy, když koupíme 5 kilo těchto a 4 kila těchto, jestli doopravdy bychom zaplatili 168, tak pojďme na to. 5x 20 je 100 a 4x 17 je 68. Doopravdy tedy bychom zaplatili 168. Takže výsledek, který jsme spočítali, je správný. Doufám, že jste pochopili, tato slovní úloha činí dětem jisté potíže, tak se ji naučte. Určitě obdobná se objeví v testu. Mějte se.